$600 milionů. To je cena, kterou Dubaj musí platit za každý klidný den roku 2026. Město kdysi emblematické pro neomezený růst, nyní čelí drsné realitě. Ikonické památky postupně chátrají kvůli nedostatku obdivovatelů a mezinárodní brány zužují své vstupy. Od bezpečnostního incidentu v terminálu 3 dne 1. března nastala řetězová reakce, která zcela rozmontovala luxusní ekosystém, jenž Emirát s takovým úsilím budoval. Plány na odchod nahrazují investiční smlouvy. Opuštěná supersportáky a zanechané domácí mazlíčci jsou jen špičkou masivního odlivu mozků. Zatímco svět začíná hledat nové, autentičtější a udržitelnější ráje, Dubaj stojí na pokraji předefinování. Vzpamatuje se nebo se navždy stane prázdným Monakem v srdci zálivu. A abychom to pochopili, budeme se muset vrátit k tomu, co z Dubaje kdysi udělalo ikonu. Počínaje místem, kudy prochází každá cesta a kde nyní vše zdá se postupně mizet. Naslouchejte zvuku motorů nad našimi hlavami. Dříve to byl zvuk bohatství, cestování, toku peněz proudících do zlatého města. Ale v březnu 2026 v terminálu 3 mezinárodního letiště Dubaj tento zvuk již nenesl vzrušení cestujících. Byl to řev paniky. Pýcha Emirates, symbol globální konektivity bez hranic, se náhle proměnila v obrovský trichtýř, skrz který se odhadem 2,5 milionu lidí zoufale snaží uniknout. Vše začalo 1. března 2026. Nízkoúrovňové technologické přízraky nečekaně prolomily bezpečnostní bariéru a zasáhly přímo operační centrum. 4 osoby byly bohužel zraněny, ale skutečný dopad spočívá v čísle 3000. 150 zrušených letů během pouhých 24 hodin. Systém Hub and Spoke, který Dubaj s takovým úsilím vybudoval na základě absolutní stability, nyní dosáhl svého bodu zlomu. Dokážete si to představit? Mapa letů, kdysi hustě zaplněná liniemi spojujícími východ se západem, je nyní prázdnou zónou děsivě přítomnou na mezinárodním radaru. Kontrast je skutečně krutý. Na jedné straně ultramoderní elegantní architektura terminálu 3, na druhé straně dlouhé fronty uprchlíků z vyšší třídy, západní experti, mladí intelektuálové, samotná páteř tohoto města, stojících nyní v zoufalství u přepážek check-in. Zlatá rezidentská karta, s vízem, kdysi symbol elitářství a moci, se nyní zdá být ničím jiným než průkazem k útěku z noční můry. Když se důvěra rozbije, lidé jsou ochotni zaplatit 5násobek, aby si zajistili místo do Londýna nebo New Yorku do 48 hodin. Ale pád ikony se nenachází pouze v tichých čekárnách. Nachází se na parkovištích venku. Neradujte se příliš, když je uvidíte přeplněná, protože tam uvidíte množství supersportáků pokrytých pouštním pískem. Klíče stále v zapalování, ale absolutně žádní řidiči. Lidé jsou ochotní opustit motory v hodnotě milionů dolarů jen proto, aby dostali co nejrychlejší letenku. Možná, že ve chvílích přežití jsou nejlesklejší věci nejzbytečnější. Když srdce DXB zpomaluje, celé ekonomické tělo Dubaje se začíná dusit. Spotřebitelské chrámy duty free jsou nyní prázdné. Ne proto, že lidé nechtějí nakupovat, ale proto, že dodavatelský řetězec byl narušen. Tranzit lidí duše tohoto města se tiše přesouvá do Singapuru nebo Istanbulu. Jak bude vypadat město, které žije výhradně z propojení, když jsou tato pouta přerušena? Nebo jsme možná byli příliš sebejistí, věříce, že hrad postavený na písku dokáže odolat bouřím geopolitických turbulencí navždy. Protože chaos v přístavu je jen špičkou ledovce. Umělé ostrovy, absolutní symboly moci a nadvlády nad přírodou, také začínají nabývat jiné chuti. Chuť mořské vody se vkrádá. Opouštějíce chaos terminálu 3 noříme se hluboko do srdce snů. Ale 28. února 2026 se obraz bezpečného útočiště oficiálně rozbil. Ne na rýsovacích prknech, ale přímo na elegantních skleněných fasádách mrakodrapů. Pohleďte na Burj Al Arab. Luxusní plachta, kdysi určená k přivítání miliardářů, nyní stojí osamělá v zálivu plném rizik. Úlomky z dronu, který spadl poblíž, udělali něco, co se nikomu nepodařilo po desetiletí. Rozbili absolutní víru v nezranitelnost Dubaje. Co se týče Palm Jumeirah, 8. divu světa, lidé sem kdysi přijížděli hledat
klidné útočiště ve vilách za $1 milion. Ale když nízkoletící drony pronikají do vzdušného prostoru, tento umělý ostrov se najednou stává křehčím než kdykoliv předtím. Podle terénních zpráv z března 2026 zaznamenal Fairmont Resort na Palm Island materiální škody ve výši desítek milionů dolarů po zachycovacích výbuších. Vidíte nebe nad ultraluxusními rezorty, kdysi vyhrazené pro oslnivé ohňostroje, je nyní osvětleno pruhy ohně bezpečnostního obranného systému. Materiální škody jsou měřeny nejen v desítkách milionů dolarů po výbuších, ale také v exodu těch, kteří toto místo kdysi považovali za nejbezpečnější útočiště na světě. A Burj Khalifa, nejvyšší budova světa, nyní drží nový, smutnější rekord. Počet nouzových evakuací kvůli bezpečnostním poplachům za týden. Kdysi jste museli čekat měsíc, abyste dostali místo v restauracích Michelin nebo na vyhlídkové plošině. Nyní jsou připraveny přijmout vás okamžitě. Ale kdo by chtěl vychutnat prvotřídní večeři, když nebe kdysi určené pro ohňostroje je nyní osvětleno pruhy protileteckého ohně? Odhaduje se, že přibližně 80 000 rezervací v ikonických místech bylo zrušeno v prvním týdnu krize. Ambiciózní projekty jako CL Tower a Jumeirah Marsa Al Arab riskují, že se stanou nedokončenými pomníky v srdci pouště. Oslnivá světla Dubaje v noci, nejdražší ozdoba města, byla omezena podle vojenských bezpečnostních protokolů. Nádhera ustupuje obrannému temnu. Tyto symboly jsou navrženy k okázalosti, ale zdají se nebýt navrženy k odolání. Jasně září pod sluncem a LED světly, ale jsou extrémně citlivé na drsné geopolitické reality. Jaký je smysl symbolu, když již nepředstavuje mír, který lidé hledají? Jsou lidé příliš sebejistí v pokusu podrobit přírodu a politické otřesy materiálními výstavami. Protože když nejvelkolepější symboly začnou váhat, celý ekosystém služeb, který kdysi za nimi udržoval miliony lidí, také začíná klesat hlouběji do mnohem brutálnější existenciální krize. Existuje pravda, kterou investoři při lití peněz do pouště často přehlíží. Dubaj nestaví hotely, aby přijímal hosty. Staví hotely jako konstruování rozvah z betonu. Na konci roku 2025 bude mít toto město více než 154 000 hotelových pokojů. Kolosální číslo živené přesvědčením, že obsazenost pokojů vždy zůstane nad 80%. Ale když poptávka přes noc vypaří, tyto rozvahy začínají vadnout. Vidíte, v ekonomii existují náklady, které nikdy nespí. I když nejsou žádní hosté, obrovské chladicí systémy musí fungovat na plný výkon, aby odolali pouštnímu horku, přičemž každý rok stojí miliardy dolarů. Dubaj je uvězněn v paradoxu. Čím méně návštěvníků, tím těžší je unést provozní náklady na osobu. Ekosystém služeb, od restaurací s hvězdičkami Michelin po exkluzivní kluby, který se zcela opírá o peněženky mezinárodních turistů, se nyní nachází ve stavu klinické smrti. Jen v prvních několika týdnech krize se příjmy vypařily o 20%. Hotely začaly nabízet hluboké slevy, snížení téměř bezprecedentní ve Spojených arabských emirátech. Ale existuje jedna věc, kterou peníze nemohou koupit. Pocit bezpečí. Bez ohledu na to, jak levné jsou ceny pokojů, nemohou utišit zvuk sirén leteckých poplachů znějících v noci. Dodavatelský řetězec luxusních potravin z Evropy se začíná smršťovat. Honosné bankety se postupně stávají zbytečným výdajem. Důsledkem je, že tisíce zaměstnanců jsou vyháněni s nezaplacenými výpovědními dopisy. Luxusní zážitek se náhle stal nadměrně velkým šperkem v hořícím pokoji. A jen se podívejte na realitní trh. Bublina byla nafouknutá o 60% za pouhé poslední 3 roky. Moody's předpovídá, že nabídka vzroste o dalších 20%, čímž vytvoří obrovský cenový tlak. Když vyschne peněžní tok, apartmány za $1 milion na Palm Jumeirah již nejsou aktiva. Stávají se dluhovou zátěží. Dubaji nechybí aktiva, chybí mu peněžní tok. Co udělá ekonomika, která se zcela opírá o výdaje outsiderů, když outsideři přestanou přijíždět? Může to být dokonalá bouře, dokonalá vichřice, která smete iluzi nekonečné prosperity. Pokud letiště bylo scénou chaosu,
Pak ulice Dubaj Marina v březnu 2026 byly scénou strašidelného ticha. Ticho, které odhaluje veškerou zastaralou marnivost. Podél kdysi bezchybných bulvárů se začínají vkrádat odpadky a pouštní písek. Ale tím, co vyvolává mrazení, není písek, ale hřbitovy materiálních statků a živých bytostí. Uvidíte Lamborghini, Ferrari a Rolls-Royce rozházené podél silnice, pokryté vrstvou matného prachu. Klíče tam stále leží. 100 koní koňských sil motorů stojí v klidu, stávající se bezcennými tváří v tvář jediné realitě – přežití. Ale bez ohledu na to, jak drahé jsou materiální statky, nemohou se rovnat bolesti tohoto pohledu. Volání o pomoc tisíců domácích mazlíčků přivázaných k lampám nebo zanechaných v apartmentech za $1 milion v Business Bay. V panice evakuace museli obyvatelé a turisté dělat ta nejsrdcerivnější rozhodnutí. Byli nuceni zanechat 4nohé přátele, aby stihli poslední let. V skrytých koutech letiště leží stovky klecí pro zvířata rozhozeny, bez dozoru, bez rozloučení. To je okamžik, kdy soucit je dušen zdrcující hrůzou. Inteligentní systém pouličního osvětlení se stále automaticky rozsvěcuje každý večer, osvětlující ulice zbavené jakýchkoliv chodců. Luxusní hudba na pozadí v pěších zónách stále hraje pravidelně, vytvářející atmosféru extrémního odcizení. Dubaj v tuto chvíli se odhaluje jako město bez skutečných obyvatel, pouze dočasní hosté, kteří právě uprchli. Apartmenty s dokořán otevřenými dveřmi, oblečení a majetek rozházené podél letištních chodeb jsou důkazem pravdy. Když je smrt blízko, to, čemu jsme kdysi říkali prosperita, není nic jiného než zátěž. Oslnivá neonová světla nyní slouží pouze jako pozadí pro zvuk sirén, leteckých poplachů, odrážejících se z horizontu. Má materiální bohatství stále nějaký smysl, když již nemáme bezpečné místo, kde bychom ho vlastnili. Co zanechané bytosti odhalují o naší povaze tváří v tvář strachu. Dubaj v březnu 2026 již není turistickou destinací. Je lekcí o křehkosti všeho, v co jsme kdysi věřili, že je věčné. Málo kdo z nás dokáže vidět pravdu, kterou statistiky zřídka kdy zmiňují. Dubaj není země. Připomíná obrovskou nadnárodní korporaci a když tato společnost čelí krizi, zaměstnanci nezůstanou, aby to snášeli. Věděli jste, že 90% populace jsou cizinci? Impozantní číslo v investiční správě, ale potenciální Achillova pata v době krize. Jen v prvním čtvrtletí roku 2026 si více než 40 000 vysoce kvalifikovaných odborníků tiše zbalilo kufry. Předtím bylo zrušeno více než 127 000 víz, jakmile se začaly scházet temné mraky krize. Podívejte se na skupiny WhatsApp zvané Dubai Exit Plan. Jsou v rozkvětu. Experti, kteří kdysi vydělávali 5místné platy, nyní diskutují o jediném jak odjet co nejrychleji. Mezinárodní školy zaznamenaly 23% pokles počtu zapsaných studentů. Zdravotní systém pýcha regionu zálivu ztratil 28% zdravotních sester jen během několika týdnů. Proč nezůstali? Odpověď je velmi jednoduchá. Životní náklady překročily práh tolerance. Když se nájmy předem vyšplhaly o 40%, střední třída již neměla prostor riskovat. Když vypukl konflikt, tento křehký práh tolerance se oficiálně rozbil. Ale to je jen příběh vyšší třídy. U základny dubajské pyramidy leží mnohem drsnější realita. Miliony pracovních migrantů, kteří fyzicky postavili Burj Khalifa, jsou nyní uvězněni krutým systémem kafala. S platem pouhých 300 až 500 dolarů měsíčně nemají ani dost peněz na letenku k evakuaci. Stavební projekty jsou pozastaveny, pracovní místa ztracena, ale nemohou odjet, ani důstojně zůstat. Jak bude vypadat město, které ztratilo svou hnací sílu? Od elitních mozků po pracovité ruce. Dubaj byl příliš sebejistý, věříce, že peníze mohou koupit loajalitu. Ale loajalita nikdy neexistuje v nájemní smlouvě. Když se zlatý sen promění v písečnou noční můru, lidé si uvědomí, že město bez skutečných obyvatel je jako luxusní auto bez paliva. Velkolepé, ale zbytečné. V finančním světě existuje neměnné pravidlo. Kapitál je zbabělý.
vždy utíká, než katastrofa zaklepe na dveře. A v roce 2026 jsme svědky velké migrace čísel. Zatímco Dubaj se snaží záplatovat trhliny na svých extravagantních billboardech, vyzývatelé jsou připraveni. Podívejte se na sousední Saúdskou Arábii s cílem 150 milionů návštěvníků. Do roku 2030 nejde jen o slova. Číslo 122 milionů návštěvníků do roku 2025 je přesvědčivým svědectvím. Megaprojekty jako NEOM nebo vzestup Rijádu odčerpávají kapitál, který kdysi plynul do Dubaje. Lidé začínají rozpoznávat hořkou pravdu. Dubaj je jako město kopírovat, vložit. Krásný, velkolepý, ale postrádající kulturní hloubku a duševní propojení. Nová generace cestovatelů již netouží po bezduchých betonových blocích. Hledá autenticitu. Něco, co peníze a rekordy Guinnessovy knihy nemohou koupit. Za oceánem se Singapur vynořuje jako ostrov absolutní stability. Tok peněz z Dubaje nezmizel, jen změnil adresu. Cestovní varování ze západu proměnila Dubaj v myslích investorů z bezpečného útočiště v rizikovou zónu. A zde je poslední rána, daňová výhoda. Když se zpřísňují předpisy o pobytu a geopolitická rizika rostou, příliš dlouhá nepřítomnost v Dubaji znamená ztrátu posledních finančních privilegií. Dubaj riskuje, že se stane prázdným Monakem, honosným hřištěm pro superbohaté, ale postrádajícím skutečnou komunitu obyvatel, která by udržovala život. Pád dubajského přeludu v roce 2026 nám zanechává větší otázku. Co skutečně dělá z města domov, spíše než jen okázalou zastávku? Může se Dubaj změnit, aby se stal realističtějším, udržitelnějším, nebo je to znamení, že éra neomezeného růstu dosáhla svého limitu? Dubaj možná nezmizí z mapy, ale dubajský sen, který jsme kdysi znali, by mohl skončit v březnu 2026. Co si myslíte? Je to zakopnutí, aby se znovu postavil, nebo začátek konce písečného impéria? Zanechte komentáře v sekci níže. Nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru, abyste nepropásli naše další investigativní cesty do proměn světa. Dubaj v roce 2026 není jen turistická krize. Je to zrcadlo odrážející křehkost moderního světa. Kdysi jsme věřili, že technologie, dluh a mrakodrapy mohou překonat jak přírodu, tak geopolitické otřesy. Ale poušť vždy najde způsob, jak si zpět vzít to, co jí právem patří. Lekce zde nespočívá v tom, že Dubaj udělal něco špatně, ale že byl příliš sebejistý v modelu nekonečného růstu. Když stavíte město na základě marnivosti a dočasných hostů, stavíte ekonomiku bez kořenů. A když přijde bouře, stromy bez kořenů padnou první, bez ohledu na to, jak vysoké a velkolepé jsou. Pohleďte na ticho apartmentů za $1 milion na Palm Jumeirah. Nejde jen o útěk kapitálu, jde o pád strategického přesvědčení. To, čeho jsme byli svědky v Dubaji, je připomínkou, že skutečná prosperita nespočívá v Guinnessových rekordech, ale v bezpečí, soucitu a pevně semknuté komunitě. Možná postupný přesun operací mezinárodního letiště Dubaj do Al Maktoum nebo vládní záchranné plány budou vyžadovat více než jen nové designy. Je zapotřebí předefinování identity. Může město existovat, pokud je navrženo pouze pro show a ne pro život. Budoucnost Dubaje závisí na tom, zda přijme realitu, že éra iluze skončila. Město, které prosperuje z propojení, se bude muset naučit stát na vlastních nohou, když jsou tato pouta přerušena. Nespěchejte vidět Dubaj jako ojedinělý neúspěch. Dívejte se na to jako na varovný příběh pro jakékoliv místo, které vyměňuje udržitelnost za rychlý růst. Dubaj možná nezmizí. Historie ukázala, že lidé vždy najdou způsob, jak se vzpamatovat z ruin, ale tentokrát se příběh nezdá být jen o krátkodobém šoku. Dotýká se větší otázky, kterou při opojení prosperitou často přehlížíme. Může model růst do nekonečna? A co se stane, když víra, jediné palivo, které udržuje impéria na písku z nic, začne docházet? Možná se Dubaj bude muset změnit a stát se jinou verzí, realističtější, méně glamorózní, nebo doufejme udržitelnější. Ale než se to stane, toto město zanechává světu cennou lekci o křehkosti toho, čemu stále říkáme prosperita. Co si myslíte?
Když je město postaveno tak, aby nikdy nepřestalo, může přijmout zpomalení bez ztráty sebe samého? Pokud považujete tyto analýzy za cenné pro pochopení proměn světové ekonomiky, prosím dejte like a sdílejte je s těmi, kteří mají také zájem. Nezapomeňte se přihlásit k odběru a zapnout upozornění, abyste nepropásli naše další investigativní cesty. Pravdy za glamorózní fasádou světa mají ještě mnoho věcí čekajících na odhalení. Děkujeme vám za čas věnovaný poslechu. Naschledanou a brzy naschledanou. Poznámka. Obsah tohoto videa vychází z analytických dat, ekonomických zpráv a předpokladů geopolitického kontextu v době produkce. Informace slouží pouze jako referenční materiál, jsou nezávisle prošetřeny a neměly by být považovány za finanční investiční poradenství ani politickou kritiku vůči jakékoliv osobě nebo organizaci. Respektujeme komunitní pravidla a naším hlavním cílem je podporovat kritické myšlení o globálních trendech.